No a třeba jsou problémy s dirigentem, ne? Každý diriguje trošku jinak, některý vám vyhovuje víc, některý míň, ne? Ano. No. Já to znám z muzikálu. V ideálním případě problémy nejsou. No v ideálním, no ale někdy, že jo, člověk jak si je povinný se přizpůsobit, to s tím se dá nic dělat. A on každý ten dirigent má to svoje pojetí, jak se vždycky říká, tak to může být někdy docela zapeklitý, ne? No, tak je to, jak se říká, že jo, ve sportech, že rozhodčí má vždycky pravdu, tak prostě tak a v činoch, že režisér má vždycky pravdu, tak u nás režisér a ještě i dirigent mají dirigent vždycky pravdu. No a prosím vás, tak vy jste projel celý svět a přitom zase hezký, že propagujete tu operní, nebo operní zpěvy v Česku. A teď jste byl zase, jsem koukal v La Scale a Británii jste byl, že jo? Ta La Scala by mě trošku zajímala, protože já mám takový zromantizovaný pocit o ní. Protože vždycky, když tam visejí ty programy, jsou takový starobylí na tom papíru, který vypadá jak balicí, pak jsou pověstní Italové tím, že oni čekají na ten tón. Je to tak? No, myslím, že už ta tradice je trošku někde jinde. Na druhou stranu ty plakáty se mně zrovna hrozně líbí. No mám pocit, že je to jedno z mála divadel, ne-li snad jediný, co mám pocit, že nikdy nezměnilo grafiku. No, to se mi dá úžasný. Je krásný vidět vlastně v tom samém designu 100 let starý plakáty. To, jak čekají na tóny. Nebo že jsou nemilosrdní. No, jako už dávno, to zase jako znám jenom z vyprávění, ale říkával se, že ta klaka tam fungovala. No, tak jako jiné druhy mafie v Itálii. Jo. Že prostě kdo si nezaplatil, kdo nepřišel pozdravit, tak si to tak těžce odpíkal. Jo. A někdo mi říkal, že jeho právě profesor kvůli tomu se nikdy do skaly nevrátil, že prostě ho klaka natolik, no ani ne, ale prostě vlastně natolik dobře to fungovalo, že oni se postarali o to, že už nebyl ani znova pozván. Je otázka, jestli právem. Jestli to byla pravda. Druhá věc. Jako, že vám začali řvát a bučet do toho, když jste zpíval. No mě naštěstí už ne. Ne vám, ale tomu to. No, já jsem tam přišel už dostatečně pozdě a ještě s Mozartem, kterého se tohle až tolik netýká, že oni si spíš v tomhle tom jako hlídají ty italský autory. Takže já jsem byl v bezpečném teritoriu. No to může být váš soukromý jako motiv. Vlastně mnohem větší problém je, když budete někde na zápase nebo na diskotéce nebo v klubu a budete si muset povídat s někým, kdo je těsně vedle vás a pořád ale mluvíte takhle a po hodině najednou zjistíte, že to krk odnesl. Jo. Proto já nechodím na žádný tyhle. To je nejrozumější. No, tak to můžete do opery. No ale taky to teď budu říkat. Nejdu, já si šetřím hlas. Já mám v pondělí nějaké jednání, no, takže nikam nepůjdu. Ale to mě nenapadlo, že tohle je technicky. No tak jako můžete do toho ten chraplap pustit, nemusíte. To je jako druhá věc, co zase jako nepotřebuji, aby si tady diváci mysleli, že neumíme zařvat normálně, že tady bude jenom něco. Šušnit. Ale jakoby to, co je zatím a pod tím, tak to je podstatnější. No a vy jste taková rodina celá operní, že jo? Vaše paní taky, že jo? Čili vy si můžete doma i prospěvovat. Můžeme si prospěvovat, anebo když na sebe řveme, tak je to jedna jedna. No, u nás si může prospěvovat Ivanka, když začnu já, tak se jenom otočí, co si to dovoluju, jako, ale že snad nebudu rušit. Ale tak to je taky zajímavý, že to není tak častý, že jste oba operní pěvci, že jo? No, tak těch párečků u nás pár máme, jo. Ale jako za mě je to lepší varianta, protože člověk se navzájem chápe, zná to prostředí, no to ví, co jo. Je potřeba. Vlastně i kalendáře s tím, jak jsou oba nepravidelní, tak se asi skládají líp, než kdyby jeden byl od 9 do 5 a druhý. Tam člověk hodí na to a pak to sežere a je pokoj. No. Nechá si to koupit, nechá si to naložit, pak to hodí na oheň, nechá si to pochválit. No. A nemusí to ani chválit, hlavně, že se najím. No. Ale ne, protože dneska plno mužů vaří, že jo? A často to mají ty lidi, co jezdí po světě, tak pak chtějí být doma, jak si v tom svým, tak to vy nejste. Já tohle jsem se nenaučil nikdy, jako rád tohle outsourcuju někomu, kdo to dělá chápu, líp než já. Mě by jako i možná bavila ta kreativita toho vaření, ale vidina přípravy a úklidu potom velkou ztrátu času. A ještě kdyby to někdo dovezl, teda všechny ty věci, že by to tam bylo aspoň. Ale to zjišťování, co všechno chybí, tam už ztratím úplně tu energii. To bych musel tohle. A nehledě k tomu, já jsem to nikdy nesledoval, jak to vařej. No ne, jako já si myslím, že tohle to je radno přenechat zkušenějším. No takže vy si dáte volno, jak se patří.
No ale tak vy jako operní pěvec jste na druhou stranu takový plný jaksi normálního života, protože oni jsou někdy takový zaměřený na sebe a aby se šetřili, že jo, aby hlas měli a tak dále, tak to vy tak nepůsobíte. No, ne, no, já si myslím, že když člověk jako se zase moc šetří a schoulostivý, takže se mu s nás něco stane. No. Četl jste to před chvílí, když si vytvoří virus pak v sobě, tak no. A nemá odpad. Tak... A tak to byl pan doktor sociálka, ale to jsou lidi, kteří mají tyhle hluboké vědomosti. Člověk se právě aspoň dozví tohleto. No a když teďko budete zase zpívat v Outučku, ne, v aréně? No chystáme. Já jsem neprozřetelně po prvním koncertě řekl, že se tam nebudu vracet před 40. No a teď budete mít produkce 40. se toho chytla, řekla, tak už bude těch 40, tak uděláme něco. Takže se budeme vracet a budeme se snažit stoupnout po druhé do podobné řeky, ale nenechat jí úplně stejnou, takže no, ale tak vy jste jsme v kreativním procesu teď. Vy jste posledně s tím měl úspěch, že jo? No, posledně to byla nádhera. Se musím trošku, jestli máte zájem. Já děkuji, já jsem dokonce nafasoval. No, ono tak budeme vypadat, jako, ano, že makáme, no. Akce Sisyfos. No, já jsem ztratil nic. No, že... Posledně se to líbilo a mě strašně mrzelo, že potom přišla pandemie. Teda mnohem víc by mě mrzelo, kdyby předtím přišla pandemie. Jo. Ještě jsme to naštěstí stihli, ale spousta lidí mi psala, že si hnedka koupili lístky někam dál na klasiku, i když by na ní předtím nešli, že se jim to jako zalíbilo. Nebo že je to zaujalo. A tenhle ten efekt jako potom nenastal, protože se všechno následující zrušilo a 2 roky bylo zavřeno pomalu. To byla přestávka, no. Takže bych rád jako ten efekt se pokusil zopakovat a doufám, že najdeme pár nových odvážlivců. Napadla mě ještě jedna věc, taková malinko delikátní. Co když máte třeba rýmu, že vám teče z nosu hodně? Teče vám někdy hodně z nosu? No tak... No tak když děláte takhle, tak to asi ne. Stane se, no. Mě teče tak, že to si neumíte představit. Jo. Možná ani nechci, ale... No, to chápu. Ne, ale stane se vám, že máte takovouhle rýmu třeba a máte vystoupení? Stane se všechno možný. Ono se říká, že když technika jako funguje dobře, že se k ní vracím, takže vlastně za normálního stavu byste vůbec neměl řešit a zpívat jenom přirozeně. Já vím, když ale, teče nudle a že, třeba. A že technika je nad nikdy vám dobře není, abyste jako uměl to před diváky skrýt. Takže jsou stavy, ve kterých se zpívat dá, jsou stavy, ve kterých se zpívat no, nedá. Ale ne, jste to zažil, to jste nezažil? No, zrušil jsem vyloženě jako jednotky představení v životě. No, kvůli onemocnění. A jedno bylo, že jsem opravdu přišel v hlas, jedno bylo, že jsem měl horečky 40 a říkal jsem si, že bych to asi odspíval, že zároveň nechci nakazit všechny kolem sebe. No ale to no, jsou takový to, že jako člověk pomalu, nemocný, no. Ale tohle to je, že dostanete tu nemoc uprostřed představení. Je uprostřed. A nudle se spustí jako znělka, že začíná onemocnění. Jo, to jste nezažil, tak to asi ne úplně, že většinou, když už člověk v nějakém stavu vyleze, tak už to v něm zvládne dorazit. Nějak dokonce. Ne, tak mě to zajímalo, protože jsem si říkal, při zpívání to musí být ještě horší, že jo? No, tak... Že odevřete tu pusu a dole. Už to tady v činohře se můžete otočit a malinko jako zapřemešte, ale v tom operním pojetí to je docela problém. Že jo? No. A platí pořád to, co bylo vždycky, že ty děkovačky byly v opeře největší, plno kytek a tak dále. No, tak jak kde, myslím si, že jako ta doba těch jako velký slávy a velkých obdivovatelů je možná trošku už minulá, jo. Ale zároveň jako často se buď hází, nebo nosí něco na jeviště, v ideálním případě kytky nebo něco dalšího, ono se co tam člověk chce vidět. Ale a vypad vám teda text někdy? No, vypad mi párkrát. Dvakrát jako blbě, že jsem nevěděl, jak z toho ven. Vyprávějte. No jedno bylo to, pícha předchází pád, to bylo naprosto přesný, úplně na začátku kariéry, nějaká jako druhá, třetí sezona v divadle, jsem dělal Figara a Ari ve třetím jednání začíná dlouhým recitativem, kde je jeden takový jako dlouhý napálený tón a já jsem většinou v tu dobu jako na tom místě toho představení už toho měl dost, nějaká unava tam byla. A
Jednou jsem se k tomu místu dostal a teď se mi ten tón strašně povedl. Říkal, tyjo, dneska jsem dobrý. A v tu chvíli jsem zapomněl zbytek věty, co potom následoval. No, člověk ochromil sám sebe. Tak jsem jako doškobrtal nějak do další myšlenky. A vlastně podobně to teda jsem se neadoroval, ale jenom mi to upřímně vypla koncentrace. My jsme dělali Wagnerovský monology, poprvé jsem zpíval jako větší kusy Wagnera a byl to i přímák do rádia a měl jsem tam dva monology, co jsem v životě předtím nespíval, vůbec jsem neznal, a dva, který už jsem měl jako relativně naspívaný. A šíleně jsem se soustředil na ty první dva a teď přestali, ze mě to všechno spadlo. Říkal, konečně to, co jako to, kde jsem si jistý. A tam byla první vlastně ta písnička, první ten monolog. Začátek jenom z harfu, vždycky brnkne harfa, člověk zaspívá nějakou větu a pak brnkne znova harfa. A teďka brnkla harfa a já ani obraz, ani zvuk. Jako ani jsem nevěděl, jaká melodie, ani jaký text. Teď jsem se kouknul na toho dirigenta. Říká, nechci chválit, já chci poradit. No, tak jsem prostě nazdař Bůh, že ten mi nedal nic, jako zaškobrtal nějaký nesmyslný slova za sebou a oni to jsou vždycky prostě, to jsou 2-3 vteřiny, já ale vím, vám to připadá jako hodina. No, to je jako celý roky, ale... Jsem hrozně rád, že zatím teda paměť slouží, ale stává se to často. No, když říkáte, že zaškobrtáte nějaký slova, je to často v cizí řeči, že? No, tak o to s nás, jak říkával pan Horáček, blahé paměti, to vaše tuty by chtělo víc fruty. No ne, tak jako, tak to řekne člověk nějaký nesmysl, co tak jako zní německy, nebo... Já mám pocit, že jsem jako dokonce i řekl něco německy, akorát, že to vůbec jako... Nedává vlastně smysl. Nezapadalo. Machen Festrian. No ne, tak je pravda, že tomu se nedá zabránit, to se prostě občas stane, ale není to tak podstatný. A druhá věc je, není to taky něco, co by vás provázelo, že opravdu? No, jako na to klepu hodně, teda, protože to se asi postupem času může stávat častěji a doufám, že jsem od toho ještě daleko. Často nominovaná, tak ono to přijde ještě, že vám to předají. No, ale z toho, co vy hrajete, tak je vidět, že vy jste schopná hrát v podstatě cokoliv. Což není tak obvyklý u hereček. Tak jestli si tohle někdo myslí, tak to je super. No. Já chci hrát cokoliv, protože mě to baví. Ale... Baví. A když říkáte baví, tak nejvíc. Třeba komedie vás baví víc než drama? Ne, mě baví oboje, ale no. v té komedii podle mě nejsem tak zběhla. Nejste tam tak já doma. Já v podstatě jenom, já furt jako jenom závidím těm kolegům, že jim to jde. No tak na komedii je trošku něco jiného, no tak je to takový žánr zvláštní. Je to tak. No. Ale na druhou stranu, tak je to taky věc času a taky záleží s kterýma kolegama, s kterým režisérem a tak dále. A jak jste na tom s tímhletím, s režisérama a tak dále? Máte s tím problém nebo vyžadujete nějaký specifický postup? No, jako když je ten člověk laskavý a neuráží mě, tak je to super. Já vím, no tak to říkají všichni furt, že všichni budeme sobě laskaví a nebudeme se urážet. Podívejte, to, že se někdo urazí, je jeho věc. Jestli to udělal právem, to ale nikdo ne, nezjistí. Že se někdo urazí, ne, to jo, se ale někdo urazí, mě to jeho někdo věc, se nesnaží jako urazit. To ale jako to si posoudí ten člověk, že mě chtěl urazit a proto mě urazil, ale to je subjektivní dojem. To neznamená, že má pravdu. No. Ale zároveň se mi nelíbí jako ten záměr. Já vím, ale tak máš říct se mnou, nějak mě sereš a hotovo, ale je to. Ale zároveň taky prostě mě nemá rád každý, já nemám ráda každýho, takže je to v pohodě. A to ne, abyste, prosím vás, kdy jste viděla někoho, kdo má rád každýho? To no teda, právě, když říkám. To někdo lže, leda. Ne, to ne, ale že jako laskavý, to se vždycky říkám, tak režisér nemusí být vždycky laskavý, on vám může být i nepříjemný, ale když máte pocit, že to myslí dobře, nebo že to má hlavu a patu, tak to člověk to je rozdíl, jestli mám pocit, že to myslí dobře. No. Já nemám, jako já mám ráda, když je na mě někdo přísnej, no. Ale... Bych chtěl vědět, jak to rozlišíte, tu přísnost mezi tím, že vás uráží a není k vám laskavý. Ono teda chápu, když si ta herečka třeba vybere dublérku. Ano. To pro ní může být někdy výhodný, když ta dublérka má pěknou postavu. No tak tam je spíš důležitý, aby jí měla stejnou jako ta herečka. Ona může pokud mít si hezčí. Třeba nedablujou, nevím, když třeba ta... Může mít hezčí. No ne, tak... Tak co? No. Tak co? Tak má jinou prostě, no. No má jinou postavu, no lidi... Někomu se může líbit víc, někomu míní, že jo?
Tak vám by některá připadala hezčí, mě třeba by se to ale ne, ne, tak počkejte, zase nedělejme jako, že to je tak jako zhruba všechno stejný. Prostě když bude mít výrazně hezčí postavu, tak a bude to dublérka a druhý den mě někdo řekne, včera jsem viděl ten film, mimo jiné máš moc hezkou postavu, tak bych řekl děkuju. No a, tři, a někdo by mohl říct, jo, vidíš to a to není zrovna moje. No proč? No. Celý je to iluze, film i divadlo no, je to iluze. No a tak je, tam asistenti a taky já bych zavolil nějakou dublérku, mě to leze na nervy, mi to nepříjemné. Já to chápu, jako, tak vy jste to nezažil, ale já jsem zjistila... Moment, říkejte to, pro mě je to zraňující. Ale vy jste nezažil ani a toho koordinátora. Jste nelaskavá, urážíte mě tady. Tak to se omlouvám, tak jsem no, to nezamýšlela. Jste nelaskavá a urazila jste mě, teď se to nevzpamatuju do konce večera. Tak se napijte, schlaďte se. Chcete nalej? Jo, já potřebuju, no. No, no, rychlejší, no. Musí být pohotovější prostě. Vlastně mi to vaření přijde něčem těžší, než to pečení. Než to pečení? Ne, každý se mnou souhlasil asi. No a s tou elektronikou, k tomu bych se ještě rád vrátil. Čili vy se ráno podíváte, jaká byla noc. Ano. Jak jste ji prožila, jaký byly zdravotní problémy. No. Zároveň vidíte, jakou máte křivku psychickou to dne v rámci týdne. Jestli ta deprese klesá nebo stoupá. No to mi neříká telefon, to cítím spíš asi já. No. No, ale já to mám svůj vlastní radar. Některý to měří, jakože vám ukazuje, jak biorytmus, v jaký jo, fázi a tohleto. To mi docela přijde tlak, tep a takový tyhle ty drobnosti. Když tlak to moc neukazuje, tep a takový. Podle toho, co, jako jestli máte ty hodinky ty prsteny, třeba, no, nebo ty prsteny. To měří blbě, ono to vlastně je nastavený tak, abyste měla radost pořád. No tak to je perfektní. Aby to vysoký neukazovalo. To jsem teď slyšel říkat nějakého komika, že právě viděl někoho mladýho s tím Fitbitem a říká prostě kolik je hodin. A říká, mě to neukazuje hodiny. A říká, na co to máš? No mě to ukazuje, jako, jak jsem na tom. Říká, to mě taky, já kouknu dolů, vidím zlatý Rolex, si říkám si, nejsem na tom špatně. Asi. No a pak mám tam ještě... Měřič kroků, ne? To mám taky, no. Wow. Ale mám tam apku, na kterou se vždycky ráno koukám. To je taková EZO apka, která mi řekne takovou nějakou afirmaci pro ten dnešní den. To ten, co bylo na dnešek? Ježiš, já nevím právě. Ale nějak, že si nemám nechat sebrat svůj smysl pro humor nebo něco. Jo, něco takového. No. Což bych nechtěla. Čili tím se tak jako ráno rozedníte trošku. Jo, jo. No, ale tak ono vlastně těch aplikací je plno, ale dneska většina těch mladých lidí bez toho skoro nemůže být, protože jsou na to už dozvyklí. Jo, a já tam mám lítačku, že jo. Tak lítačka je užitečná, to chápu. Jako je fajn to mít všechno na jednom místě, ale když to klekne, tak jste nahranej. A už tam máte občanku? Myslím, že já tam mám jenom jako vyfocenou, ale teďka to ne, e-občanka je něco takového, tam může... Ne, e-občanka, ne? No tak, ale jo, ale občanka nevím, tam je. To, no, je tak to ještě to akorát tam nikdo neumí ji odevřít. Jo, ale asi si to tam akorát je policajtům, tak oni odjedou s tím telefonem pryč. No, e-občanka, pak vlastně techničák říká, nemusíte už, no a pak je datovka. Datovka, teď mi přišel nějaký mail, no, musím otevřít. No, ale... oni jsou i aplikace pro herce na zkoušení, to víte? Ne. Ale jsou v angličtině. Na ty repliky, ne? No, že vám to čte ten text. Aha, jo. Ale někdo, kdo, nějaká Siri, co mluví anglicky. No, oni jsou všechny anglicky, no. V češtině to zatím ostatní. Ale takže žádný problém, tak vy už jste s tím dost vyrůstala, ne? S tou elektronikou. Jo, vlastně jo, já jsem, no tak měla jsem tlačítkovou Nokia třeba do 16 let, takže jsem byla přesně v tom jako přelomu a tom přelomu. Se radostí vzpomínám na časy, kdy jsem ten iPhone neměla. Myslím, že od 16 jsem měla iPhone, tím pádem přísuny těch sociálních sítí a tak. No tak oni pak přišli ty sítě, no, ale těm se nedá utíct. A co hry? Hrála jste hry nějaký? Jo, smažila jsem hada. Aha, jo, to byl hitovka. No, potom... Já, no to, jako hry jsem pařila na kompu, ale vlastně jenom Simsy. Simsy, Robinsona, Vlak. To byla Vlak, to vás bavilo. Jste jako jela trať. No, že jste sbíral, jste sbíral prostě kytičky nebo něco. Docházelo to byl Vlak takový. No, to dělal to takový zvuk. Mám jo, takhle to bylo, aha. Jste sbíral, tím jste procházel do dalšího kola, mělo to 50 kol, tak to jsem taky hrála. A pak nic moc, už potom jsem se už tak jako přesunula na YouTube a koukala na věci, co mě zajímají.
A co si dáte na YouTube? Tak YouTube je taky, to je nekonečný svět. Jo, no, tak já prostě čumím furt na to vaření. Jo? Prostě fakt, ale furt. A pak třeba, když něco potřebuju jako si vyhledat, no to chápu. Teďka si budu něco montovat, tak si to vlastně něco návod, no takový. Vy budete si sama montovat, jo? No, něco malýho si smontuju, jako, no. Proč? Protože mám rozmontovaný něco, potřebuji to smontovat. Co máte rozmontovaný? Co máte rozmontovaný? Mám rozmontovaný ten štender. Máte rozmontovaný štendr? No jo. A na co máte štendr? Jako u postele? Že na obleči. No, protože ho měla počínej moje ségra, teď mi ho vrátila mi ho rozmontovaný. Tak to hoďte přes židli, ne? No, já mám strašně hader, že jo, ta židle prostě spadla. Jo, že co je prostě. No, to se mi stává. No, ale tak si to nemontujte, zavolejte hodinovýho manžela, on vám to opraví. No, a tak když si to můžu smontovat sama, když jak se kouknu na YouTube, jako ten štendr zrovna asi není, tak no, by mi táta pomohl třeba, ten to umí super tyhle věci. No, pardon, takový, jsem koukal, že tomu se taky věnujete, protože to je moje oblíbený téma, ty sexuální scény ve filmu, protože to je jako místo, které je pro mě bolavý. A tak mě zaujalo, že dneska už je ten sexuální asistent, se tomu říká česky, nebo asistent sexuálních scén a tak dále, což jsem si říkal, že bych mohl dělat vlastně, protože já musel projít kurzem, ale... Nemusel, ne. Jo, teďka už to jsou certifikace. Fakt? Jsem praktik, no. Jo. Ale mám nezaujatý vztah, protože jsem to nikdy nedělal, čili já vůbec nevím, o co jde, ale vlastně ten nezaujatý vztah. Ale vždycky, když si o tom tak čtu, tak si říkám, a proč si to tak komplikuju, tak já chápu tu herečku, že řeknu, já to točit nebudu, nebo najděte si dublérku, protože, ale je to, že jsem tím raněnej, že já jsem to nikdy nezažil, rozumíte? Jasně, no, protože já se... nějakýho traumatu prostě. No, z traumatu, já se na to těšil celý život. Jo. A tak počkej, tak jste říkal, že jako s tím máte zkušenosti, tak jak no, to teda je? No zkušenosti s tím, že jako já to nedělám. Jako ve filmu a jasně. Tak. Jasně. No. No ne, já s tím ale, mám, jako já jsem teďka zažila... Ale já samozřejmě nejsem žena, tak já nevím, jak to máte no. Vy, jako herečky. Já jsem zažila placi, kde to bylo, kde mě ujistili o tom, že to bude probíhat v pořádku a bylo to nepříjemný. Jo. Potom třeba jsem zažila plac, kde mě ujistili o tom, že to bude probíhat v pořádku a probíhalo to v pořádku, bylo to fajn. A pak jsem teďka nově i zažila natáčení, kde jsme měli tu intimní koordinátorku a to bylo jako nesmírně přínosné. Paní, mm-hmm. No tak to bych ještě snes. Že bych si to nechal ukázat vlastně taky, že jo? No právě. Vlastně. A to není jako, nejde jenom o herce, ale jako o všechny ty složky, když se ne, tak informoval. Já samozřejmě pamatuju jaksi dřevní doby, kdy na milostní scény jsme se zbíhali všichni. No, tak to by nemělo jako být, se podívat, co se bude dít. A ještě se pokřikovalo, tak Jardo zlom vás a tak. A, tak to je hrozný a to je nepříjemný. No a do toho se říkalo, to vypadá, že už jako nehrajou a tak. Ale bralo se to jako nadsázka, i když jsem chápal, že je nepříjemný ten houf pobavených no, lidí. Právě. A teďka už to je třeba tak, že ten intimní koordinátor napíše na papír jenom lidi, kteří můžou vstoupit k těm obrazovkám u té režie, aby fakt bylo pošéfený to, že tam na to nikdo přesně takhle houfů nezírá, což je strašně příjemný. No tak oni to kuci nahrajou, pak si to pustí. Se pak prodává po šatnách. Máme poslední barešku, chceš to? No, ale... Já teda sám si myslím, že těch sexuálních scén je nadbytek ve filmech i ve videu. Jo, no vidíte. Na mý gusto. Není to proto, že vás vynechávají? Může tam být to trauma, může tam být to trauma zase, že jo. Ale ne, myslím si, že byl takovej zvyk, že to tam má být ve filmu a že to přijde, ale myslím si, že to je pryč ta doba. Já si myslím, že jo. A že teďka už se to zlepšuje, že se tak nějak jako učíme si říct, jestli je to opravdu nutný třeba, no. Když je to tam napsaný a tak. Tak to je blbý, ale. No. Tak to prodejte. No, jako jsem si koupil ten hajzl, co vám ukazuje, kde máte auto. Hajzl? No ten tek. Já mu říkám hajzl, potom jo. Vám to vysvětlím, dobře. Proč. Ten tag, AirTag, že jo, třeba, jo, no, toto, ano. Nechal jsem ho v autě schválně. Mě zas auto ukazuje, kde mám hajzl. No, kde mám... A já ho nechal... já ho nechal v autě,
protože jsem tam parkál bloudil, protože jsem zapomněl to patro, v kterém jsem toto. A teď jsem v obchodáku napsal, kde mám auto? A on mi napsal, ale během vteřiny, to nevím. A vy napíšete, kde mám ajzl. No, čili má ta elektronika taky, to není spolehnutí, ale Castrol máme, je úplně funglnovej. Já jsem ho musel dát už taky stranou, protože vždycky, když ho zahlídnu, taková bolest mě jako zachvátí. Jo, no tak jestli vám to nedělá dobře, stojí pár tak korun, fakt to prodejte, jako... to teďka jako... A já nebudu to prodávat, no tak si představte, že dám inzerát, Kraus prodává hrnec na vaření. Ježiš, tak si založte si fake. To nemůžu profil, Ivance udělat, jo. Si tam Jan Holubec a prodejte to tam. Jan Holubec by se mi vymyslela. Jak se přišel toho holubce? Jako? Proč bych si dal Jan Holubec? Ne, mi to tak vystřelilo náhodně. Si dal Karel Borel, hele, nebo co? No. Jdete tam fotku někoho prostě. Jan Holubec. AI to vygeneruje za vás. Ne, to dneska, no, dneska všichni na všechno. Já se ztratil peněženku, to ti ukradla umělá inteligence. Aha. To se na všechno hází. A to sledujete? Co, tu AI? No. Vůbec, mě to vůbec ne, no, jako, mě to vlastně děsí, asi to je trošku staromodní názor, ale... No ní, no, ona je zatím dost blbá teda. Je to divný, mě totiž tak strašně na tom nebaví to, že to neudělal člověk, že mě to nezajímá. Tak on to udělal, jako udělal, ale to, základě, co pak se tam vygeneruje, jako asi to může být strašně přínosný při generování nějakých no, tak textů, který nechcete psát. Pro právníky a pro takový je to dobrý, pro doktory, no, taky, že se to hrabe v těch asi dokumentacích jo, a tak dále. Jako když se to využívá nějak takhle smysluplně, jako na to umění, je to asi trošku no a blbý. S počítačem a maily a tohle to všechno žádný problém, ne? Jo, v poho. Poho. V poho, ale otravuje mě to. Jo? Nechci jako... se tím zabývat. Mě to, ale to možná je spíš ta práce, která mě to otravuje. Ne, to znám, no tak to ne, to člověk má pocit, že má volno, pak to odevře, má tam 5 mailů. A mě taky ještě vadí, jak je hodně aplikací, na kterých si jako píšete, prostě Messík, Messenger, WhatsApp, jo, Signál, ty platformy. No, ty platformy, že se, já vlastně bych ideálně nejradši se všema komunikovala po mailu, protože to není takový časový tlak a no to máte to tam hezky tak seřazený. Jo, a je pravda, že pak nevíte, na který platformě jste s tím dotyčným tu tuhle věc právě komunikovala, právě, že jo? Přesně. Tam byla někde ta fotka, teď se neví kde. Tak. No, ale tak to taky. A co vy, taky s tím nemáte problém? Žádný. Nemáte. Přiměřeně, já ne, já většinou nekomunikuju vůbec. A... No takhle, tak. Ježíš, to máte super. Tak to jde. To vám přeju a závidím. No to dneska začíná být cool, že jo? Jo, jako já taky asi držím aspoň hranici, že o víkendu neodpovídám na maily a vlastně si na sobotu a neděli vypínám sociální sítě, že na ně vůbec nechodím. To je teda super, to je jediný rytmus v životě, který máme. No to chápu. V tom našem životě. No základ je vypnout pípání a pak je vypnout to úplně. To se mi snad nikdy nestalo, že bych měl vypnutý telefon. Možná v letadle. Jo. Na leťák dávám, no. Ale v noci si ho necháte zapnutý? Ano, zapnutý v nabíječce na tichý režim nebo režim spánek. A samozřejmě zapnutá ta spací aplikace. To je ráno první, že jo, na co se... No jasně, vzuč, navidím. A pozor, to je taková jenom na spánek nebo taková ta zdravotní? Jak mám to zabrnit? To je na spánek, teď byl náběh na mrtvici. Ne. Ne? Ne. To bych z toho dostala mrtvici asi. No, ale tak prosím vás, při vašem věku a při vaší dispozici. Chápu, že ta zdravotní aplikace je taková, ale to je zábavný. Jo, je to zábava, jako úplně bych bez toho přežila. A někdy mě to i vystresuje, že jo, jsem si myslela, to jsem teda naspala, a pak je tam 5:45, jako a já se vynervuju, že budu celý den vyřízená, že večer nebo nehraju představení. Jako, že se zbudíte v 5:45? Ne, že mi to ukáže, že jsem spala jenom třeba 5:45, no, protože jako já mám problémy s usínáním, jo, takže to někdy i trošku zmerčí. Tak se přebavuju, že jo, nebo třeba se jdu na... Si pustí nějaký video nebo něco? Si pouštím. Ne, video se snažím ne, aby na mě nesvítilo to modré světlo, ale podcasty nějaký, nebo si vypnu to ne, video. Ne, mně stačí, se to pohybuje a já hned jako... Jo, jasně. Pro mě jsou to beránci v podstatě. Tak to je perfektní. No, jakmile takhle projdou tři lidi, tak já už... To je skvělý. No, ale ne vždycky, ale často jo. A ten pohyb je to, co mě uspí. Neby? A pak je dobrá věc titulky ještě. Když musím číst titulky, já se tak rozečtu, že usnu úplně. No bude mě vyčerpá ta četba, že? Jak se jdete ten obraz těma titulkama, tak to mě tak vyčerpá, že okamžitě usnu. Ale není to taky vždycky. No jasně, no. Ale to modré světlo... Mám lampu, která mi svítí červeně a s tou si čtu.
No, ale já jsem se tomu nikdy nevěnoval, tomu studiu toho modrého světla, protože všichni jednoznačně říkají, to škodí. Ale pak jsem někde zahlíd zprávu, že usnete asi o 3 minuty později. Aha. Že tak to asi ruší. Jo. Já myslela, že tak jako celkově vám to rozhazuje ten cirkadiální rytmus. Cirkadiální, jo. Čili vy už umíte tyhle slova. Jo, já jsem si poslechla celou knihu Cirkadiální kód. Cirkadiální kód. Abyste nenarušoval ten přirozený rytmus vašeho těla, který je jako nalezený na to, že zajde slunce. No to já mu nechávám tak. Já co chce tělo, v tomu výjdu vstříc. No tak to je perfektní. Já vycházím z toho, když něco chce, já mu to dám. Super. Je to tělo. Když máte tu příležitost. No a základní poloha savce je v leže, to taky dodržuju. To já taky často, ten horizontálek je super. Ale jinak já vycházím bez jakýchkoliv vědomostí na rozdíl od vás, protože ty vědomosti člověka pak trošku panikařejí. To je pravda. Že si říkáte, teďko ta levá komora nemá dost kyslíku, to je jako vidět hodně o motorech vás nervozňuje v letadle, že jo? No. Že si říkáte, to vypadá, tam je málo oleje v těch, ale když o tom víte méně, tak je to vlastně výhoda. Jo, to je pravda. To je pravda. Takhle ono tak pak, ne. Když si ráno přečtete, hej Rub, dneska seš po dobrý kondici a sotva vstanete, tak je jasný, že něco někde nehraje, anebo si řeknete, já musím koupit nový mobil. Jo, no, asi jo. Tenhle už nefunguje. No tak, ono k tomu herci, máte text v mobilu někdy? Ty jo, ne. Já ho mám, já to mám ráda na kop... Jako při zkouškách, že to máte v mobilu, že to otevřete, já mám ráda papír. Ale měl jsem ho jednou v takovém tabletu, machroval jsem před čema, že jsou starý novinový páky a jsem si ťuknul vždycky, měl jsem udělaný značky, který obraz 8, už jsem tam dělejte s těma papírama, budou tam listovali. No a teď přišla část, kde jsem ten text neuměl a potřeboval jsem se o toho podívat, tam jsem objevil nápis aktualizuj se. Tak to je pain. A 20 minut volno, hele. Jsi zařídil kolegu. No, všem kolegům. Ohromnej posměch, že jo. Takže od té doby jsem na to taky trošku opatrný, i když to můžete vypnout, ty aktualizace. Ale to jste odvážný, protože jako já mám už od dismaňáku, že jo, to, že ty telefony vůbec nepatřejí na zkoušku a tak a vůbec se nedokážu představit do divadla třeba. No, on je dobrý na to, když už to skoro umíte, že si jenom tak juknete. Jo. No. Jako ne, že tam nechodím a neříkám texty. Ahoj, Jardo, kam jdeš? Ale to mám já ráda nápovědu. Víte, co já se zvednu, že jo, a takhle kouknu jenom no to Darince. To máte v Národním. Ano. No, jinde není nápověda. No tak Inspice tam má text, nebo se zeptám kolegy. No Inspice, on neví o textu nic, neví v kolik, jako se začíná. A když tam má text otevřený přece. Ve Švanďáku je Inspice blízko, v Davidsku. No, no takže to na vás zařve, když u toho stojí zrovna. No, nebo taky ne, nebo vás čuví. Ale my jsme neměli Inspice ani na Zábradlí. Ani v Kalichu. No tak to vidíte. Neměli. A zažil jsem tam tristní momenty. Mm. Tak o tom jste se tady bavili. No, ne, to bylo jako jiný kalibr, že jo? Tam šel kolega na velkou během scény. Vyprskla, pardon. A řekl, zabavte se tady. Tak to jsem nezažila. A do toho kulhal. Takže jenom odchod z jeviště trval 10 minut. A co jste dělal? Já jsem se potil hlavně. Yes. No. To on možná tam taky. Ne, on měl radost, že už jde, jako, a pak přišel jeho první věc. Zeptal jsem předtím toho auta, kde má hezlu. On se vrátil skutečně asi za 15 minut. To je blázen, to není možný. Je, a začal větou, co je tady novýho. A my jsme mu tenkrát s kolegyní řekli ty vole. A tady, jak jste si dal ten protiastmatický? Musím, já už to nedávám, no moc. Já myslím, že to je z toho pezí, jako. Ne, mám každý druhý vystoupení a mě už to nedá dobře. Jo. A většinou děti, ty zabijáku! Od té doby s talentu to bude přes 10 let určitě, že jo? To už je 14 let. 14 no, let. No. No, ale pořád je o to zájem, je to něco nezastupitelného a vlastně pořád vystupujete vlastně sám. Je to tak. To je krásně. Je to jako nejjednodušší vlastně, no, jako člověk. No tak on by vám do tohle těžko někdo vlez. No, mohl byste mít takového toho asistenta nebo něco. No, do tohle by se nevešel, no, tam jsou jenom takový rekvizity.
No a prosím vás, ta obměna těch věcí, no tak nějakou udělat musíte, zase úplně zásadní, ne, ne? Tak to tak smícháte podle taky akce a no, tak ono to vyjde pokaždý jinak vlastně, takže, no. Takže to pokaždý vlastně nový kouzlo, dá se říct, no. No a to děláte taky pro firmy, ne? Jo, tak to hlavně, no. To hlavně. No. A jsou spokojení? Oni někdy tam ty lidi z těch firm nemají takový úplný smysl pro humor, aby neměli pocit, že to vážně kazíte. No, je to takový, jako ty firmy jsou jako jakdy. Jako... No ne, někdy se stane, že ty lidi to nepochopí, že jako ten humor. No jasně, tak jako já nejsem žádná celebrita, takže mě jako třeba jako někdo zná a jako většina ne. A takže vlastně jakoby já jim dávám nějakých prvních 10 minut na to, aby si to uvědomili, že je to dobrý. A pak už jim to vysvětluju třeba jakoby slovně. Jako no ne, tak tady s tou hrdličkou taky to může být někdy problém, že řeknou, tak on tam zabil ptáka. No tak v zoo to nedělám, tohleto kouzlo. Ale jinak už te, a na firm, jo, dobrý, jako stane. Ne, ne, že někdy je problém, jak si dát nebo těm divákům, že to je opravdu jako žert. Já myslím, že při tomhle kouzle zrovna jakoby se to rozstřídí to publikum hnedka na začátku, jo. Jako no. Že buď jako zůstanou nebo odejdou. Ale stane se vám někdy, ne, že na vás reagujou? Jo, to reagují, no. Jo, no. Vykřikujou něco? Tak ty děti, že jo, jako ne. Já pro děti moc nedělám, jako ve skutečnosti. Ne, ale myslel jsem dospělý, no ne, že bude ježišmarja, takový tyhle ty výkřiky. No, tak to já mám třeba, jako jsem dělal někde nějaký svatbě taky, třeba dělám na svatbách, jo, je to zvláštní, ale jako jo, no. Hodí se to. No. A tam jsem dělal nějaký kouzlo, nebylo to teda s tou hrdličkou, mám pocit, že to bylo ještě s jiným zvířátkem, mám rád zvířátka a vždycky nedopadnou dobře moc, jako, ale... A nejsou živí, jo, samozřejmě. Jo. To se nedělá. I když minule... Prosím? Potom už jako nejsou, samozřejmě. A takhle, tam jsem něco udělal s nějakým... Jsem fláknul něčím, jo, a paní se právě už ozvala, už říká, no, tak to už je moc. To už je moc. A odešla, ale za minutu se zase vrátila, protože to zase nějak pokračovalo. Nebo jí to někdo vysvětlil tam na chodbě někde? Možná jí to tam někdo vysvětlil, no ale ve skutečnosti jako mám jako dobrý, jako... Ohlasy. No. No tak kdybyste neměl, tak to nemůžete tak dlouho dělat. No tak kdyby se někomu to moje vystoupení líbilo, tak může navštívit moje stránky. Jo, takže pohodě. A tenhle ten kufřík, ten vlastně vám obstará všechno, ne? Jo, já vlastně jezdím takhle s jedním kufříkem, stoleček mám tamhle ten. No ten, a v kufříku je všechno, co je potřeba, nebo potřebujete něco ještě? Já potřebuju, ne vlastně jenom v tom kufříku vlastně, no, já si přejedu se vším a se vším si snad odjedu teda, no a doufám, jestli ještě tady tak někde, dobře, je tam ještě, dobrý. Co jste chtěl? Ne, jenom jestli tam ještě tohle. Jo, ten hadr.